Dobrý den, já se jmenuji Radek Hofman a jsem kandidát na hejtmana Ústeckého kraje. A jsem tady spolu s panem předsedou Trikolory, panem Václavem Klausem. Dneska tady odcházíme na zahradě Čech, neděláme tady kampaň, koupujeme si řadu věcí, brusinky miluju, česnek český samozřejmě a ta situace živnostníků se samozřejmě dramaticky zhoršuje a tahle země stojí na tom, na lidech, kteří pracují, něco vyrábějí a něco dělají, takže podporujte domácí, jak to jenom trošku jde, lidí je málo, včera v Krumlově bylo taky málo, v Praze v hospodě taky, čili zase se žere nějaká krize, ale musíme držet při sobě, jinak není cesta, jak to překonat. Dobrý, děkuji asi nedal, jo?